Máme vraženou zbraň a vstupní kartu. Obraz chybí. Neví, kdo je a jak jsem přišel. S mrtvolou v autě a vraženou zbraní v ruce bych to taky hrál na nepříčetnost. Ten muž se ani nepoznává v zrcadle. Pan X mluví hebrejsky a vlastníkem obrazu je Izraelec. Teorie o špionovi nebude zas až tak marná. Máme hodně otevřených konců. Mám další. Mordparta. Co když nešlo o ten obraz? Co když měl v galerii schovanýho něco jiného? Premiérový díl v neděli večer na Primě.